Ahoj kamarádi. Tak, mám tu někoho. Počkám chvíličku zase. Já si to tady nachystám aspoň. Až to tady nějak vidím. Doufám, že máte krásnou středu, jako vždycky. Je středa, že jo, doufám. Jo, je, super. Tak, koukám, že to mám nějaký dneska. No, opak, nevadí. Tak, koukám, že koukáte, tak je to dobrý. Mám dneska spoustu děkování vám všem. Jinak, Tondo, pro tebe, vzala jsem si dneska tvoje tričko. Ještě jsem ti ho nevyfotila, chtěla jsem si ho vzít na focení se Zdeňkem, abych ti ho vyfotila, nakonec jsem ho zapomněla. Přiznávám se bez mučení, takže si můžu dát teďka tohle, to mám, to aspoň teď. Takže vidíš, je mě přesně tak, jak má být. Sedí mi, takže v pohodě. A kdo jste neviděli logo, už tě to nějak udělám. To není ještě logo teda, ale doufám, že brzo bude nějaký logo. Snad to vyjde. Tak, to je první poděkování. Děkuji Tondovi za tričko a tady je aspoň ukázaný, jak vypadá teda. Je to Tondovo tričko, děkuji moc. A chtěla bych toho víc, protože dneska mám další píseň, takže já se pokusím teďka hnedka na začátku ji zahrát a když tak vy si přejte nějakou písničku, protože já jako playlist opravdu jako vždycky nemám nachystaný. Nestihla jsem to zase jako vždycky, no jo, no. Starýho psa novým kouskům nenaučíme, nebo co se to říká, tak nějak. Tak, takže já vám zkusím zahrát úplně nejnovější píseň. Doufám, že se mi to povede. A vy si přejte písničky, jo? Život od dětství nám rány dal, to, aby pohli jsme se o kus dál. V růstu mohli jsme se proměnit, krůček dál zas mohli jít. Občas obou chce se brečet řvát, o to více budem smát, když pochopíme, jaký dál. Aby život za to stál, čím víc vím já o tobě, učím se o sobě, co zbývá duše má. Čím víc vím já o sobě, tím mohu vlastní srdce otevřené dát. I přesto, že to bolí, když nás bouře zastihne, jednou stejně pomine, navzájem budeme tu pro sebe, spolu všichni rosteme, jen poučit se z vlastních chyb, aby šlo to příště líp. Čím víc já vím o tobě, učím se o sobě, co zbývá duše má. Je zvládneme, co
tak se jmenuje i nová píseň. To zvládneme. Tak, doufám, že jste si to užili, že to moc nebolelo. A když tak píšte další píseň. Ahoj Pepe, zdravím tě, ahoj Jari, zdravím tě taky. A zrovna, když tě tady mám, Jari, tak ti moc poděkuju, protože ostatním teda trošku tak nějak ukážu nebo řeknu, co se dělo. Jarda mi poslal dřív vlastně takovou solární nabíječku na mobil, říká se tomu powerbanka, myslím. Ano, je to tady napsaný, jupi, pro nás ženy. ta powerbanka byla staršího typu a ona jakým způsobem možná nebyla využívaná, možná Jary, že nevím, jak to používal, a nějak nechtěla moc nabíjet, nebo aspoň později už měla jsem s tím problém. Tak Jardovi jsem to napsala a on mi poslal zase nový dáreček. Takže moc krát děkuju, jsi úplně úžasnej. Já nevím, jak moc poděkovat, protože už druhou teda děkuju, stokrát děkuji, opravdu hodně moc děkuju, protože je pravda, že jsem zjistila, že tu powerbanku opravdu potřebuju. Protože jak jezdím po těch koncertech, tak teď vlastně v tom Blansku, jak jsem byla Blansku jinak, tak mě úplně ten mobil prostě nešel. Dávala jsem to teda na tu powerbanku, tu starou, a ona po chvilkách nahodila vždycky jako chviličku, pak zhasla, pak to nenabíjelo. Takže já jsem to aspoň na ty chviličky, kdy to nabíjelo, tak jsem to vždycky tak jako dala a ono to občas oživilo ten mobil a mohla jsem aspoň něco málo dotočit. Aspoň po té cestě a některé ty muzikanty, co tam vlastně byli, což bylo úplně nádherný. Dětská, lidi, kamarádi, všichni, prostě ti muzikanti, všichni, jako já vás obdivuju, já teda jsem taky, jako řadím se asi mezi muzikanty, ale jako kytaristka, že jo, tři roky kytary, chce to ještě trénovat, jo, to každopádně. Ale co tam bylo? Tam byli vlastně žáci ze Zušky v Blansku, jo, byli tam různí muzikanti a takhle. To bylo boží, to bylo úžasný. Já doufám, že jste viděli to video, protože někteří tam byli natočení a jako já jenom tiše s otevřenou pusou stála a fakt jsem koukala, protože to bylo něco úžasného. Já ani nemůžu teda říct, jak moc to úžasný je, protože ať to řeknu milionkrát, tak vy to stejně jakoby neprocítíte tak, jak já, ale aspoň tak. A co jsem to chtěla říct? Jo, moc krát poděkovat teda za powerbanku. Doufám, že teda už jako neumětel zvládnu tady tu novou a že mi to půjde. A moc krát za to děkuju. Tak, do novou písničku si dáme zase až na závěr. Takže kdo jste nestihli, anebo zkusím ji zahrát znovu, tak si ji můžete poslechnout. A na kterou písničku teďka půjdeme? Kterou si budete přát, nějakou by jsme mohli jemnější, co? Když už máme tady takovou, ale zase jako, nevím ani, co jsme měli minule za písničky, sice jsem si to možná psala. Měla bych si to psát vždycky, že? Jo, asi jo, tak co dáme za písničku? Jste mi nic ještě nenapsali, tak nějakou jemnou, co? Co bychom, zkusíme, letí, já už dlouho nehrála. No, zkusíme, jo. Uvidíme. Jinak pište mi, co chcete za písničky. Já si dám teďka letí, poletíme vesmírem, kamkoliv, cokoliv. Pište mi, jestli se vám nová písnička líbila. To zvládneme. Pro mě to bude zase taková nakopávačka. Když si budu říkat něco, to nedám, tak si tam řeknu, to zvládnu. No jo, všechno je to terapie. Tak, zdravím Luby, ahoj. Lubomíre, zdravím tě. Aby náhodou tady nebyl, protože Luba mi tady píše, tak aby nebylo záměna jmen, že toto je Lubomír. Dáme to pomalu. Neměli bychom to hrát tak, jak normálně, ale zase nemoc rychle, že? Ale tak jako jo. Dobré, já se ještě napiju, protože já mám dneska nějakou fakt hodně žízení.
Jinak pište, jakou máte středu, jestli si to užíváte. A Hanička, ahoj Sáry, zdravím tě a ráda si zase virtuálně... Vydrž, Haní. Ono to zase... Já mám teď světlej Facebook, zase v bílým a pořád mi to nějak ukazuje v černým. Ahoj Sáry, zdravím tě a ráda si zase virtuálně přisednu a budu poslouchat příšití roušek, které fakt už nechci, ale nařízení si to žádá, tak dej něco veselého. Jo, poletíme, Haní, a ještě mi tam někdo něco psal. Poletíme z letí. A jo, tady ještě, jo. Dobré, to je jenom přihlášení Haničky. Tak jo, takže takhle to máme, já si to posunu, ať náhodou potom mě to, ono totiž mě to opřel zlobí a nechce to nahodit nový komentáře, tak aby náhodou. Takže poletíme s letí a šťastný rouškování teda. Já doufám, že nás brzo už nechají bez roušek. Nevím, jaký máte na to názory vy, ale podle mě, slyšela jsem, že to snad dostala už Lucka Bílá. A i ona říkala, že je to sice drsná chřipka, ale furt ještě je to chřipka, že jo, jakože takhle nějak. A já teda z okolí asi nikoho nemám, kdo by mi řekl, jak moc drsný to je, ale každopádně si myslím, že se s tím budeme muset nějak smířit, že to tady je a je možný, že to prostě máme v sobě, je možný, že to máme i v sobě já, je možný, že už jsem to měla, je možný, že to měl kdokoliv z okolí. A myslím si, že zrovna roušky jsou opravdu takovej ten plot na komáry, jo. Takže nevím. Myslím si, že bychom na sebe měli dávat každopádně pozor, měli bychom zdravě jakž tak žít a jíst, pohybovat se, že jo, zdravě nějak běhat třeba na čerstvém vzduchu. A za mě, když jsem měla roušku, třeba zrovna jsem myslím jela do toho Blanska a já jsem spěchala z obchodu na vlak a z obchodu, já jsem měla ještě ten můj hrapáček, ten můj vozíček a já ho měla v náruči, protože jsem utíkala, jo, a utíkala jsem už z obchodu a rovnou do vlaku a musím říct, že roušku jsem nestihla sdělat. Takže, protože jsem měla plný ruce a nestihla bych vlak, to bych opravdu nestihla. Ale když jsem měla nasazenou tu roušku a běžela jsem, já jsem doběhla do toho vlaku sotva, že jsem do něho nalezla. A paní mě musela říct, prosím vás, sdělejte si tu roušku, protože se mnou to málem škráblo, jako na rovinu. Já jsem byla, úplně jsem se motala, nevěděla jsem skoro o sobě, já jsem říkala, tohle už nikdy neudělám, abych měla roušku a utíkala a bylo to dost drsný, musím říct. A myslím si, že jde o zdraví občas, jako jo, jako nechtěla jsem. Zdraví moc a poletíme, jasný. Takže tohle za mě můj názor, že bychom měli spíš na sebe dávat pozor a trošičku víc posilovat svou imunitu, protože jsme zodpovědní každý za svůj vlastní život a tím, že my budeme mít silnou imunitu, tak budeme vlastně podle mého názoru chránit i ty ostatní lidi, protože když nevíme, jestli to máme nebo nemáme, tak fakt si myslím, že je potřeba, aby jsme žili ten svůj život tak nějak trochu zdravě a tím si myslím, že víc ochráníme ty naše kolem, ty naše babičky, dědečky a všichni, kdo, o koho se vlastně týká, než nějakou rouškou, která je opravdu spíš, si myslím, plotem na komáry. Jo, protože ten komár tím prostě prolítne. Ale je to jenom můj názor a respektuji veškerá nařízení, pochopitelně. Jo, já nikdy jsem nebyla taková, že bych až nějak jako by to úplně bojkotovala. A uvidíme. Dál bych do toho asi nějak nezabřídala, protože buďme dneska veselí a vykašle jsme se na nějaký smutné věci. A leďme. Přešich na moře, oceány, létá na křídlech větrných, sílí s touhou lidský srdcí, probouzí mysl zmatených.
nesou sílu tomu snu. Ve světě se nestratí, najde se místo, kde má být. Letěla písnička, k vám doufám. A jak říkáš, souhlas, no jo, no. Je to asi tak, no. Tak doufejme, že budeme všichni tak nějak moudří a že si to každý ve své hlavě přebereme, jakým způsobem to asi bude to nejlepší cesta, nejlepší cesta. Pro někoho je ta cesta správná podle toho, jak oni nařídili, no. Já každopádně nikoho strašit tím, že nenosím roušku, nebudu. Koukat se na lidi, že k nám mě koukají, že nemám roušku, se taky nechci. Takže tu roušku mám. A jak říkám, no, málem jsem se otrávila vlastním dechem. Takže za mě opatrně s rouškama. Jo, zvlášť pokud běžíte nebo něco takového. Jinak každý asi to přebere po svým, že jo. Dobré, tak já jsem říkala, že v rouškách už ne. Tak, já vám zahraju, jestli si nepřejete ještě nějakou písničku vyloženě. Koukám, že zatím nic, takže když tak pište. Tak já si dám, jdu dál, abych se ji zase naučila. Ta je taková ta skoro taková předposlední, že jo, co jsem složila. Tak doufám, že si ji pamatuju zase. A chcem pamatovat, já totiž většinou, teď mám text před sebou, to jo, to každopádně najdu dál, protože ještě ho neznám, ale většinou texty nemám před sebou, že jo, mám tady jenom takový vždycky seznamy, nevím, jestli to jde vidět, pro toho, kdo to ještě nikdy neviděl u mě, tak to jsou vždycky jenom takový jako seznam akordů, co tam je a občas nějakých ty slovíčka jenom na začátek, kdybych se ztratila, kdybych nevěděla, co tam je za sloku, tak jenom takový tahák. Celou školu jsem prožila na základní škole na tahácích, tak s tím funguju tak nějak ještě dodnes. Ne, tak já už dneska bych taháky nepoužívala ve škole, ale předmětma.
Některým máš, jo. Moje děti jsou na domškole, takže před nima nemusím. Oni tahalky nebudou potřebovat. Tak, takže dáme, jdu dál. A to je jak? Kráci, s dovolením si ještě naladím. Ať se mi tam něco nelíbí. Já jsem ještě nepřehodila struny. Aha, No, ale tak já to snad jednou za rok udělám. Doufám. Tak, kdo pak je tam? Ahoj, zdravím! Ahoj, Miri, zdravím tě! Tak, jsem ráda, že nás přibýváte, super! Tak, já si ještě v rychlosti naladím a dáme jdu dál, protože... Struny se chystají, nechystají a pořád je předělávám a nepředělávám. Učesaná, neučesaná, přišla, dojela, že jo? Nebo jak ona to tu měla ta princezna koloběžka. Takže struny mám a nemám. Mám starý, nový se chystají. A jo, dobré. Oblečená, neoblečená, dneska jsem oblečená v tričku, které pochopitelně dole mám taky ještě něco. Ale šatičky, že jo? Tričko mám Sára Nová. Začínám se, koukám, potit pěkně. Bavlněné tričko, to opravdu je mi v tom teplo. Já radši šatičky, možná to za chvilku zhodím, co? No, uvidíme. A co jsem to chtěla? Jo, naladěná jsem, takže dáme, jdu dál. Jo? Já nevím, mě to nějak dneska, nevím. Minulé byla čarodějka, stroj času, jsme si blíž, myslím, že teda byli. Tak co si dáme? Jdu dál a dáme si co?
Tak, teďka budeme dopomalé a dáme si loďku, co vy na to? Jinak, děcka, kdo jste to neslyšeli? Nebo spíš kamarádi. Kdo jste to neslyšeli, protože děti? Jsme děti svých rodičů, že? Kdo jste to neslyšeli? Tak, 30.10. si pěkně zadejte do kalendáře, pokud chcete dojet do Adamova na křestnového CDčka. Vypadá to, že všechno dopadne výborně, aspoň doufejme. A já v to doufám a věřím, že všechno dopadne dobře. To obal na CDčko už se nějakým způsobem tvoří, tak doufejme, že to všecko v pohodě. CDčka už jsou jakž tak skoro nachystaný, nebo aspoň jakoby audio. Aspoň doufám teda, Jiříku, doufám, že to máš. A 30.10. v Adamově v 7 hodin, večer, ne ráno, tak bude na městském kulturním středisku křestnového alba. A doufám, že stihnu ještě překvapeníčko, který se vlastně týká toho focení se Zdeňkem, který jsme vlastně dělali a o víkendu. A pokud jste viděli můj svět, tak se můžete na to juknout. Krásné fotky z toho jsou a doufám, že se vám budou líbit a že to všechno vyjde tak, jak to má. Jinak budu mít úžasný hosty, budou tam dva. Nevím, jestli je můžu už prozradit. Radši je prozrazovat zatím nebudu. Kdyby náhodou něco. Nebo věřit. Že nic. Jerry, ahoj. No, neprozradím je. Zatím, když tak hosty neprozradím, oni budou na plakátku. Doufám, že paní Králičková Sadamová zpracuje brzy plakátek. A za chvíličku to dám i na Facebook, takže se můžete potom podívat. A zapsat si to, dát si to mezi vaše, nebo vaše zajímavé, za to, co vás zajímá, jak to tam je. Nějak jako by s těma termínama. A těším se na vás. Těším se hlavně na to, jak budete moct už mít to CDčko, protože to je tak hezký. Zkusíš ráno? Dobře, Jari, dáme ráno. Já jsem si sice nachystala loďku, ale jo, dáme ráno. Aspoň mě to nehodí do takového toho jiného. Tak, já jenom zkusím ráno najít. Ráno možná najdu ráno. Ne, dneska ho musím najít. Teď, hned, jo, mám ho. Takže loďku přehazuju, dávám ráno. Tak Jari, pro tebe ráno. A co jsem to ještě chtěla? Už asi nic, už asi bych mohla hrát, že? Tak, tričko jsem vám ukázala. Tondovi děkuju a doufám, že vidí, že mi sedí, protože ještě jsem nebyla schopná to prostě vyfotit. A novou písničku vám zahraju potom, za powerbanku Jardovi moc děkuju, mám novou, doufám, že bude fungovat a že to bude všechno v pořádku. V rukou ženy, která to není úplně technického ladění, doufám, že budeš fungovat. Já totiž musím se přiznat, vždycky, když mám problém s nějakým mobilem, elektronikou, čemkoliv, tak stačí, aby se na to podíval a jenom podíval nějaký mužský a ono to jede, nechápu. Prostě. Je to mezi přístrojem a židlí? Což jsem já, že? Co jinýho? Takže taky moc děkuju, takže doufám, že to bude fungovat. A děkuji Zdenkovi za prima focení a budou z toho nádherné fotky, se na ně moc těším. A neprozradím vám zatím, proč jsme fotili, na co jsme fotili, protože to je překvapení. Bude to pro některé z vás, pro všechny. Kdo budete chtít, pro všechny, ale pro některé z vás to bude takový dáreček a pro některé z vás to bude prostě takové překvapení. Takže doufám, že tak. A loďka taky pěkná. O, tak Jari, tak ráno nebo loďku? Chceš ráno anebo loďku? Já tě ještě chvilku nechám. Ještě bych vám mohla něco hezkého říct, co? Než Jarda třeba napíše, jestli chce loďku nebo ráno.
Jary, píš. Já zkusím teda... Zkusím. Zkusím počkat, co ty na to? Jestli chceš ráno nebo loďku. Nebo klidně napište i ostatní. Jestli chcete radši ráno anebo loďku. Teďka bude hlasování. 50-50. Přítele na telefonu, prosím, halo. Tak, zdravím Petra. Ahoj, Peťo. Tak ráno. Dobře, tak ráno. Dáme si ráno. V tichu a klidu, kdy přestává noc už mít sílu, přichází ráno. Poklidné ráno, má cesta je tichá, když vracím se z dalšího místa, nemohu mluvit. Celé tělo mám v ohni, upadám do krásné chvíle, šťastná, unavená. Čeká mě poklidný spánek a pak zase pojedu dál. V tichu a klidu spadne poslední listí ze stromu a napadne sníh, to bude za chvilku. Jemný třpitivý sníh, po zimě zas přijde jaro a s nimi první kvítek, čas plyne si dál, spravedlivý to král, ať kterýkoliv hrdí čas mě okouzlí, to ráno zas jsem šťastná. Ráno raníčko. A jinak, kdo nevíte, tak tady tu písničku jsem složila, když jsem jela z koncertu. A protože mám tady ty chvíle ráda, když jezdím z koncertu. A bylo ráno, pochopitelně, a šla jsem v Adamově, protože jsem bydlela vlastně v té době do Adamově, tak jsem šla do vrchu a do těch kopců. A táhla jsem za sebou všechny ty bágle, co jsem měla, a sedla jsem si tam na lavičku a tuto písničku jsem ke mně přišla. Složila, no dobře. Tak já nerada říkám, že složila, protože ona opravdu, moje muza je úžasná, ona mi ty písničky tak nějak dává. Takže já nemůžu říct, že jsem to složila. To je, jak kdyby jsem skládala pucle. Když občas, některou písničku občas skládám jako pucle, to je pravda. Že občas si napíšu prostě sloku, potom druhý den třeba přijde refrén, jenom tak přijde. A pak přijde v mezihrá něco. Ne, tak většinou je to stejně stavěný na slouce a refrénu, že? A pak se něco dotváří. Tak, co si dáme dalšího? Něco veselého. A potom si dáme novou písničku. Kdo nevíte, kdo jste neslyšeli, tak bude nová písnička. Ale to až po této písničce, co ještě dáme. Tak, co dáme za písničku? Dneska jsme měli jednu písničku z prvního CDčka. Dvě písničky z prvního CDčka. A žádnou písničku z druhého CDčka. Tak si dáme druhou písničku z druhého CDčka. Nebo druhou písničku. První písničku z druhého CDčka. Tak a teďka ještě si uvědomit, co je na druhém CDčku. Tak, teď byla pomalá. Tak dáme Maxi Psika.
Maxi pes je krásný, musím říct tomuto Pepému. Děkuju moc za Maxi psa. Ten je úžasný. Jako fakt na tom CDčku to zní tak hezky. A ono jak tam zní, oni zní všechny hezky, jako aspoň pro mě. Jako nevím, co na to řeknete vy, že každý máme svůj názor, jo, ale ty písničky jsou sice z mé továrny, jak by se dalo říct, továrny. Továrna na sny, továrna na písničky. Ale Pepe vždycky tomu dá takovej šmrnc. Takovou, no, prostě ty jeho aranže, to je něco krásného. Pudlík bude rád, tak doufám, že Pudlík bude poslouchat, že bude třeba štěkat nebo něco. Mám hezký logo, že? Propaguju Černou horu a přitom ji nepiju, že? Ne, já tak jako, že pivo fakt jako nepiju, ale moc pěkný. Hrnek, nebo jak by jsem to řekla? Pro mě hrnek, pro vás skrýgl třeba. Tak, super, pěkný. Líbí se mi. Já mám ráda tady takovej styl. Tak, dáme si Maxi psa, Maxi psíka, Maxi pudlíka a pro pudlíka. Já nevím, jak mě dobře vidíte, já mám tady dost světla, tak doufám, že mě jde vidět a asi zřejmě středu, jestli jste na ní takhle zvyklí, středu v 6, tak já bych ji nechala. Protože minule jsme se bavili o tom, že děti mají nějaké kroužky a takhle, tak naštěstí to dopadlo tak, že kroužky jsou na jiný den. My se domluvili s paní učitelkama, pánama učitelama. A takže to máme na jiný den a středu máme normálně tak, jak vždycky a jsem za to moc vděčná, jsem za to ráda, protože to aspoň nemusíme měnit, takže každou středu, kdo nevíte, tak každou středu o 6 hodinách se tady můžeme setkat a můžu vám zahrát písničku, kterou si budete ptát. Akorát z mé tvorby, protože
protože kavry bohužel hrát nemůžu, protože ty bych musela nahlásit na OSE a musela bych za ně platit, tak jako na koncertě. Takže se na mě nezlobte, ale za jednu písničku 500 nedám. Ne, tak ne. Je to, ne, je to prostě, je to tak, jak to je asi. No a takže to necháme asi takhle, jestli mě dobře vidíte, tak já mám jenom světla z lustru a zatím neplánuju kupovat nějaký takový ty světla, co mají fotografové, fotografy, ach, ta skloňování, ale tak to nevadí, jestli mě uvidíte, tak to bude dobrý. Tak, dáme si novou písničku a já se s vámi pomalu rozloučím, když to dá, jako já bych radši s váma ještě byla, no, ale tak to nevadí. Tak doufám, že se ke mně připojíte zase ve středu. Moc krát děkuji za všechny ty vaše sdílení, Jari, hlavně ty sdílíš, já jsem si toho všimla, děkuji moc, jsi úžasnej. Že mě takhle hezky podporuješ se vším všudy, aj abych mohla fungovat. Já pro tebe potom budu mít ten dáreček, jako, ale to slibuju dopředu, že? To bych neměla. Doufám, že to všechno vyjde. A dáme si novou písničku. Já si ji předehraju, protože po těch písničkách, já nevím, jestli... Já jsem ji totiž sloužila. Ona přišla ke mně včera. Ta písnička, takže já si musím předehrát, abych věděla, jak mám vlastně zpívat. Já jsem si dneska zpívala i v autobusu a ve vlaku. A vždycky jsem zjistila, že jsem si ji zpívala úplně jinak, po každé jinak. Takže doufám, že ji budu zpívat stejně tak, jak předtím. Tak jo. Život od dětství nám rány dal, to aby mohli jsme se pohli jsme se o kus dál. V růstu mohli jsme se proměnit, krůček dál zas mohli jít. Občas obou chce se brečet vát, o to více budem snát, když pochopíme, jak Jiří dal, aby život za to stál. Čím víc vím já o tobě, učím se o sobě, co skrývá duše má. Čím víc vím já o sobě, tím mohu vlastní srdce otevřené dát. I přesto, že to bolí, my zvládneme cokoliv. I přesto, že to bolí, když nás bouře zastihne, jednou stejně pominem. Navzájem budeme tu pro sebe, spolu všichni rosteme. Jen poučit se z vlastních chyb, aby šlo to příště líp. Čím víc vím já o tobě, učím se o sobě, co dřív hádám sama. Čím víc vím já o sobě, tím mohu vlastní srdce otevřené dát. I přesto, že to bolí, mě zvládneme cokoliv, i když to někdy bolí, ještě zvládneme
zvládneme. A tak se jmenuje nová píseň. Takže to byla nová písnička. A Eriku, ahoj, zdravím tě, zdarec Sáro. No, nazdar Eriku. Zdarec, mazec. Tak, mějte se moc krásně, doufám, že jste si to dneska užili. Já jsem si to užila s váma naprosto úžasně. Všem doufám, že jsem nezapomněla poděkovat. Děkuju Jardovi za úžasnou powerbanku. Si to přečtu, kdyby náhodou jsem to nevěděla. Děkuji Tondovi za krásný tričko. Tak. A děkuji za focení Zdeňkovi, protože jsme vyfotili tolik fotek. Nevím, jestli to je správně, ale myslím, že těch fotek bylo 1000. Když tak mě oprav, Zdeni, až to uvidíš, myslím, že kolem tisícovky fotek. A z toho vybrat jenom několik, to byl mazec docela. Ahoj Jozi, Jozi Pepi, jak budeš štít? Josefe, jak se ti to líbí? Každý mám jinak rád, že? To svoje krásné jméno. Tak, a doufám, že jsem všem poděkovala, doufám, že jste si užili nádhernou středu, už nám začíná být tma, takže bude už to elektrické osvětlení, bude muset být, což já jsem sice nechtěla dřív, no ale tak jako pro vás to udělám, že budu využívat elektrické energie, trošku jinak než na hraní. A mějte se nádherně, doufám, že jste si to užili. Doufám, že budete mít krásnou středu, tak jak jsem říkala. A že se uvidíme zase příští středu. Ve zdraví, v radosti a v lásce, ve všem, co si přejete. A když tak mě napište, jak se vám líbila písnička To zvládneme. Já myslím, že pro mě to bude docela nakopávačka zase. A že to bude taková ta terapie Sára. Protože já občas nakopnout potřebuju trošku. Takže mě to když tak bude nakopávat. Že to zvládnu. Tak se mějte nádherně. Děkuju za dnešní úžasnou středu. Já vím, že to furt omílám, furt do kolečka, ale já to tak cítím. A chci a těším se na vás zase příští středu. Jinak koncerty teďka moc nelámu přes koleno, protože chystání na křest, děkuju za prstík, chystání na křest je dost. Řekla bych, že mám hodně práce teď momentálně a ještě to všechno, co plánuju, ještě jakoby navrch, nejenom ohledně křtu, ale ohledně těch dárků, ohledně videí a ohledně všeho, tak je toho hodně, takže se omlouvám, že těch koncertů teď moc není. Ale zkusím to potom později napravit, až to tak nějak bude. A jinak napište si 30.10. ve 7 hodin večer v Adamově u Blanska, bude křest nového CDčka Stroj času, takže doufám, že se tam uvidíme. Já nevím vůbec, jak to bude fungovat ohledně roušek, nevím vůbec, jak to bude fungovat ohledně počtu lidí. Kdyby náhodou bylo nějaký jakoby omezený počet, tak bychom asi, když tak to zkuste trošku hlídat, nemyslím jako nařízení státní nebo takhle, ale když tak si to pohlídejte, kdyby jsme vyhlásili nějaký registrování, aby jsme vám tam drželi místečka nebo něco takového. Já doufám, že nic takového nebude potřeba, ale kdyby náhodou. Protože nás tam bude ještě 3 vystupující, já a ještě další 2 a plus ještě můj host, takže to už budou 4 lidi plus ještě křtící kmotr, nebo jak by se to dalo říct, patron tady toho CDčka, tak to už budeme nás 6, no, tak doufejme, že nás tam bude, doufejme, že nebudeme mít limity, protože už teď je nás dost. Ne, dobrý. Tak se mějte moc krásně, zdravím ještě Janičku a užijte si všechno a napište si ten termín. Já se na to tak strašně moc těším, protože já se fakt těším, až to CDčko bude zase venku. To je tak hezký, díky Pepemu. Ahoj Dagmar, zdravím tě. Jsem ráda, že vás je tady čím dál víc. Takže napište si 30.10. 19.00 v Adamově u Blanska na Městském kulturním středisku bude křest
nového CDčka. Už to máme všechno zajištěný, doufejme. CDčka teda ještě hmotný teďka tady u sebe nemám, ale doufám, že brzo budou. Strašně moc se těším na ně, protože věřím tomu, že budou pro vás. Pro mě to bude velký dárek pro mě. A ještě vám čekám nějaký ty dárečky. Doufám, že to všechno vyjde, prosím, ať to všechno vyjde. Protože to bude, je to pecka, je toho spoustu, i když vy to jako nevidíte, protože ono potom, až se to všechno koná a takhle, tak ono přijít na koncert a přijít koupit si CDčko a takhle nějaký k tomu ještě, tak je jednoduchý pro člověka a i pro mě, když jdu k jiným interpretům, že jo? Pro mě je to velice jednoduchý navštívit někomu křes CDčka, ale ono pro toho interpreta, který to ještě všechno vyřizuje a všechno dává dohromady, je to hodně. Jo, takže jo, mějte se moc krásně, to bylo všechno, přišpište mi, jak se vám líbila nová písnička, to zvládneme. Zdravím Martičku, ahoj, a když co jste nestihli písničky, tak si to když tak pustíte, je tam nová píseň, je i na začátku, i na konci, řekla bych, že na začátku se mi povedla víc, jak na konci, ale tak to nevadí, já se ji do příště zase naučím, a zdravím dalšího Jardu, ahoj, a vás je tady. Jaromír má, myslím, zítra, ale jste Jaroslavové, že? Většinou všichni. Tak kdyby náhodou tady byl Jaromír, tak přeju Jaromírům všechno nej na svátek. Je to tak, že jo? Jaroslavové jsou někdy v dubnu, myslím, že jo? Já to teda v hlavě nemám, ale vím, že jsem se na to tak nějak dívala. A se juknu se, ještě podívám se v rychlosti. Kde my to máme, kde jsme? Jo. Už nevím. Jo, Jaromír je zítra, ve čtvrtek. Dneska je Berta. Máme tu nějakou Bertičku. A nebo na Slovensku Zdenka. To je taky pěkný. Tak, Bertičku tady asi žádnou nemáme, že? Taky zajímavé jméno. Tak jo, mějte se moc krásně a zase ve středu. A co víc asi. Děkuji všem za to, že jste byli tu se mnou. Děkuji za sdílení, děkuji za všechno, děkuji za všechny dárečky. Vy jste prostě úžasní. já už radši jdu, protože já bych to omílala furt dokola. Takže jo, ahoj!